Hot in Cleveland. A new sitcom. Elka volá pohotovost. A tady je alkohol. Díky, to je na sterilizaci rány? Jo. Omlouvám se. To si na mě zírala celou noc? Celou noc ne. Šla jsem dolů na porodní a zírala na mimina, dokud mě neodvedla ochranka. Přední dveře otevřeny. Máme 20 vteřin na zadání kódu. Jsou to narozeniny jednoho z mých dětí? Ne, myslím, že je to rok mýho narození. To nejde, to číslo musí být 4místné. 10 vteřin do poplachu. Možná je to moje váha. Moje vysněná váha nebo skutečná váha? Tvoje váha má 4 čísla? Je to i s desetinou čárkou. Už to mám. Byl to rok mého narození. Kód odmítnut. Ty jsi lhala alarmu o svém věku? Zvyk je železná košile. Ubrala jsem si 10 let, ne 12. Ten den jsem byla přecitlivělá. Děkuji, slečno Chaseová, vypadáte skvěle. Bylo to sice dražší, ale cítím se bezpečněji. Hot in Cleveland. A new sitcom starts June 16th on TV Land.